Skandinávie. Tady najdete tu nejuchvatnější a nejprostší krajinu na Zemi. Ale je to opravdu taková utopie, po které prahne každý motocyklista, který má k sobě úctu? Naštěstí pro mě existuje jen jeden způsob, jak to zjistit. Vítejte v Norsku, kde mě čeká 3200 kilometrů dlouhé skandinávské dobrodružství. Tady je cesta, jak jsem si ji naplánoval. Z Osla pojedu k fjordům a poté na sever do Bergenu a z něj do Trondheimu. Odtud přejedu Norsko na severovýchod do Švédska a z něj jižním Laponskem do Finska. Odtud mě čeká téměř 1000 kilometrů dolů středním Finskem do mého cíle v Helsinkách. Ale i když mám před sebou dlouhou cestu, je pro mě těžké Oslo opustit. Oslo je jako dvě města v jednom. Předně je tady nádherné staré město a kousek od něj jsou moderní budovy, které stojí támhle. Každopádně Oslo je největší město, které uvidíme, než se dostaneme do Helsinek. Což je dost zvláštní, protože v Oslu žije pouze 500 000 lidí. Oslo je dnes zalité letním sluncem a ihned se vám tak odkrývá podstata Norska. Krásní lidé kráčejí za svým cílem a vy máte pocit, že jejich vizáž je pro ně zřejmě důležitější než cíl jejich cesty. Tento ruch pozorujete ve zdánlivě nedotčeném a trochu sterilním prostředí. Ve městě na vás všude dýchá bezpečí, bohatství a úspěch. A jak někteří tvrdí, určitě je to skvělé místo pro výchovu dětí. Procházím se centrem města a napadá mě citace Hugh Cornwalla, vedoucího zpěváka legendární skupiny The Stranglers, který řekl, že pouze děti bohatých vypadají dobře. A když se rozhlédnu kolem sebe, žijí tady nejspíš jen samí milionáři. A krásní lidé potřebují navštěvovat krásné budovy. Oslo není spokojené s tradiční městskou architekturou, takže se právě nachází uprostřed 30letého plánu rozvoje pobřežní zástavby. Jehož hlavním bodem je budova Norské národní opery a baletu. Mým průvodcem je samotný architekt Henning Nielsen. Tady stojí nové divadlo, které bylo otevřeno před zhruba 4 lety. A je to první divadlo v Norsku zaměřené na operu. Naše národní opera vznikla teprve před 50 lety. Jedná se o velmi výraznou stavbu. Ano, je to architektonicky odvážná stavba. Jde o velký projekt, který má co nejvíce sloužit jako veřejné prostranství. Jak vidíte, téměř celá střecha je 24 hodin denně přístupná veřejnosti. Využívá se ke koncertům. Před pár týdny jsme tu měli Justina Biebera. To je to, čemu nerozumím. Kdo by sem přišel na Justina Biebera? Chápete? To mě opravdu zajímá. Na to vám bohužel neodpovím. Tak dost lelkování. Vyrazíme na silnici. Na čem pojedu tentokrát? Co takhle KTM Supermoto 990? To zní hezky. KTM 990 se hodí do každého počasí. Je skvělá na dálnici, stejně tak i na klikatých silnicích. A kdo ví, třeba se svezu i na šotolině. Pěkně si pobrukuje a už cestou z města cítím, jak se skvěle ovládá. První věc, které si při opuštění města všimnete, že Norové nemají rádi pohled na silnice a také při každé příležitosti pohřbívají podzem. Druhá zvláštní věc je ta, že do tunelu vjedete uprostřed města a vyjedete z něj na venkově. Je to, jako byste přejeli časové pásmo.
Cestou z Osla jsem přišel na jednu věc. Údaj, který se zobrazuje na displeji, ukazuje teplotu a nikoli množství paliva. Nějak mi nešlo do hlavy, jak to, že mi v dopravní zácpě přibývá palivo. Po prvních 30 kilometrech na motorce si uděláte představu, jaké to asi bude. A myslím, že si s tímto KTM-kem padneme do oka. Nemůžu se dočkat, až budu projíždět serpentiny ve fjordech. Jedu 260 kilometrů na západ do městečka Dalen. A přestože je na silnici větší provoz, než jsem čekal, pokud je můj první pocit z toho, co vidím, správný, bude tato jízda opravdu báječná. To je moje první zastávka s vyhlídkou. Když se podíváte na borovicemi porostlé kopce na protějším konci tohoto zrcadlícího se jezera, zažijete až posvátně uklidňující pocit. A řeknu vám jednu zajímavou věc. Nejsevernější bod Norska je od Osla stejně daleko jako Řím. O pár kilometrů dál mě vítá Dalen. Jelikož je právě léto, nemusíte do svého cíle spěchat, abyste se k němu dostali za světla. Protože tady se nesetmí. Měl jsem strach, jestli tady v Dalenu bude signál. A podívejte se tamhle na ten stožár. Myslím, že by to mělo fungovat. Už jsem v životě pár projížděk absolvoval a musím říct, že tato je hned od samého začátku kouzelná. Proč? Krajina, příroda, silnice a také motorka, která je pro tento terén určená. Nemůžu se dočkat, až zase pojedu dál. Dalších 3000 kilometrů. Ale ještě předtím mám schůzku s majitelem malého příjemného penzionu. Oli je bývalý příslušník nizozemské zvláštní jednotky, ale dnes sleduje zcela jinou kořist. Dalen je údajně nejlepší místo v Norsku, na kterém můžete vidět ta nejúžasnější místní zvířata. A tam je jedno z nich. Los. Nádherné zvíře. Dalen s průvodcem Olim patří mezi nejlepší místa, na kterých můžete tato báječná zvířata pozorovat. V norských lesích jich žije okolo 130 000, ale jsou velmi plachá. Jsou tak velcí a přesto je těžké je spatřit, což mě udivuje. Stačí, když se postaví za 2 stromy a už je nenajdete. Mají skvělé barevné maskování, takže je není vidět. Přitom dospělý jedinec může vážit až 500 kilogramů. To je hodně. Nepůsobí nějaké problémy na silnici a podobně? Stává se to, zvláště když v zimním období požírají jablka ze stromů, dostanou se do podnapilého stavu a pak přebíhají silnici, nebo na ní jen postávají a způsobí nehodu. V Austrálii jsem se na silnici setkával s klokany a velbloudy. Tady v Norsku si musím dávat pozor na opilé losy. To je poprvé, kdy jsem večer venku narazil na 4nohého losa. Následující ráno se mi nechce z Dalenu odjet, ale musím. Dobré ráno z Dalenu. Losy byly včera úžasní. Dalen je nádherné místo, ale my musíme jet dál. Pojedeme přibližně 240 kilometrů na západ tímto fjordem. Má to být jedna z nejhezčích projížděk v Norsku. Jedu na jihozápad k západnímu pobřeží do místa Lissabon, kde dnes budu nocovat. Ale teď mě zajímá jen to, kudy právě projíždím.
Vyhlídky cestou z Dalenu jsou nepřekonatelné. A jízda je podmanivou směsí alpských serpentin a rychlých krátkých rovinek skrz nádherné venkovské vesnice. Jak stoupám výš, vesnice ustupují nejúžasnějším divokým horským vyhlídkám, jaké si jen umíte představit. Silnice z Dalenu do Lissabonu je naprostý poklad a vyveze vás na vrchol tohoto pohoří. Tady nahoře se dokonce ještě teď v půli července drží pásy sněhu. A na konci května nebo začátkem června, když silnici otevřou, je po obou stranách lemována vysokými stěnami sněhu. Tato jízda je zřejmě jedna z nejlepších, jaké jsem kdy absolvoval. Myslím, že projížďka na motorce nemůže být víc vzrušující. Ale ano, může. Silnice na vrcholu horského průsmyku, po které jedu, je téměř rovná a umožňuje mi tak vychutnat si sílu motocyklu. Jak vyjedu ještě výš nad hranici lesů, krajinu vedle mě pokrývá sníh, ale vzduch má přibližně 25 stupňů. Je to neuvěřitelný zážitek, který se mi ihned vrývá do duše. Když se tady posadíte, ihned pochopíte, proč OSN jednohlasně zvolilo Norsko jako nejlepší místo pro život. A další věc, proč je pro mě jízda na motorce tak důležitá. Na tato místa se dostanete na motorce i autem, ale motorka to umí lépe. Jak to? Jde o to, že máte blíž k přírodě a myslím, že to je také to, o čem celé Norsko je. Když jedete na motorce, cítíte, že jste součástí prostředí. Jízda na motorce znamená svobodu. Stejně tak, jako tato krajina. Jedu dál a jedinou společnost mi dělají horské ovce, na které si musíte dávat pozor, pokud si nemůžete pomoct a plně využíváte výhodu nulového provozu. Po chvíli dosáhnu vrcholu průsmyku, kde krajina přechází do další úchvatné dimenze. Nevím, jak jsme teď vysoko, ale nějaká tisícovka to podle mě bude. Nechce tady růst dokonce už ani mech. A velmi zajímavé jsou tyto jakoby kamenné pyramidy, které tady lidé zřejmě v průběhu let postavili. I já jsem si řekl, že si jednu postavím. A něco vám řeknu, jsem mírně unavený. Všichni trochu zíváme. Je to snad výšková nemoc? Krajinou to být nemůže. Ale stačí pár kilometrů dál po silnici a pocit únavy je pryč. Cestou při sestupu do Lissabonu mě čekají myriády serpentin, které se nakonec narovnají dole v údolí. Dnes je nádherný den. Opravdu zábavný a ještě ho o něco vylepšila trocha strachu. A když už mluvíme o strachu, toto městečko Lissabon je centrem base jumpingu. Base jumping je ten nejnebezpečnější extrémní sport na světě. Jde o to, že se vrhnete z té nejvyšší hory, kterou najdete, a co nejdéle padáte volným pádem. A někteří vášniví skokani jako instruktor Remy používají wingsuit, kterým pád prodlouží až na 3 minuty. Remy tady ve škole base jumpingu učí nadšence napětí, jak létat pokud možno co nejbezpečnějším způsobem. Tady jasně vidíte, proč se Lissabon stal mekou base jumpingu. Tam ta hora je tím důvodem. Něco vám řeknu, kdybych si měl stoupnout tam na okraji a podívat se dolů, pane bože. Ovšem pro Remyho je to jen běžná rutina.
Po 20 sekundách pád ukončí a ladně se snese dolů na pevnou zemi. Remi, to byl úžasný pohled. Jaký je to pocit? I když jste z té hory skočil už milionkrát. Pokaždé máte strach a jste nervózní. Svým způsobem je to nutné, protože pokud byste se plně nesoustředil, bylo by to mnohem nebezpečnější, než to vlastně je. Svým studentům vysvětluji, že i po více než 1000 seskocích mám tam nahoře vždy strach. A pokud toho mít nebudu, vrátím se a přestanu skákat. Je to nebezpečný sport, při kterém se můžete zabít a pokud z něj nic nemáte, pak nemá cenu jen tak riskovat. Čím víc skáčete, tím více lidí poznáte a pokud někdo z této branže zemře, je velká pravděpodobnost, že ho budete znát. Minulý rok při tomto sportu zemřelo 20 lidí. Já jsem znal 7 z nich. Máte rád strach? Ano. Tady na severu je celý den světlo a vůbec se tady nesetmí, ale já se musím tahat z postele. Dobré ráno z trajektu. Museli jsme brzy vstávat, abychom ho stihli. Plujeme z Lissabonu do Bergenu. Dnes nás čekají samé trajekty. Poplujeme celkem na 3. Tento je první a cesta trvá zhruba 1,5 hodiny. Když jsem se ráno probudil, lilo jako z konve a já jsem se obával nejhoršího. Ale teď svítí sluníčko. V následujících dnech hlásí nějaké přehánky. Kecám, má lít o 106. Zapomeňme na to. Kromě plavby trajektem zbývá do Bergenu pouhých zhruba 145 kilometrů, takže se můžu vzpamatovat z nelidsky časného vstávání a nechám řídit někoho jiného. Ale brzy jsem opět v sedle. Ve Stavangeru vyjíždím z trajektu a přichází čas na první doplnění nádrže. Tak kolik to dělá? Dělá to 177 drobných, což je přibližně 20 liber. To je docela dost drahé. Cena benzínu je tady v Norsku hodně vysoká a běda, ve Švédsku a ve Finsku to nebude o nic lepší. Tento kout světa je neuvěřitelně drahý, takže si svou cestu pečlivě naplánujte a pokuste se většinu věcí, jako například ubytování, vyhledat předem. A nebo si sebou přibalte stan a zbyde vám na benzín a jiná potěšení. Po několika tunelech, mírném dešti a spletité silnici se dostávám na druhý trajekt, který mě zaveze na místo zvané Mortavika. V tunelech se tady opravdu vyžívají. Pokud máte, tak jako já, otevřenou helmu, vezměte si ochranné brýle se žlutými skly, protože s nimi uvidíte, i když je budete mít přes sluneční brýle. Pokud bych měl na svých slunečních tmavé ochranné brýle, jel bych prakticky po slepu. Nikdy mě nenapadlo, že jdou trajekty a motorky dohromady. A netuším, jak motorku pořádně upevnit. Řekli mi, že ji mám přivázat kouskem lana a nechali to na mě. Když na norském trajektu někoho potřebujete, není nikdy nikdo po ruce. Všichni odešli na svačinu a mě tady nechali kus provazu a hejmiše. A producent Hejmiš mi nijak nepomůže. Začínáš mi lézt na nervy. Já? Ano. Čím? Svým výrazem. Rozhodl jsem se tedy, že přiznám porážku a zůstanu u motorky. Myslím, že už plujeme. Nějakých 10 minut. Ale já se zříkám nádherného výhledu a hlídám své zlatíčko. Neřeknu vám tedy, jak to vypadá venku, ale tady v útrobách lodi je to pěkné. Jak se ukáže, o moc jsem nepřišel a o 10 minut později na nás čeká dalších 110 kilometrů do Sandvikvagu. Cestou jsou místa, která stojí za to, ale je jich jen pár.
Zbytek cesty je mokro a nic, co by vám utkvělo v paměti. Ze Sandvikvagu je to jen 20 minut posledním trajektem a poté 50 kilometrů po silnici do Bergenu. Jak se k němu blížíme, čeká nás nemilé přivítání v podobě hustého provozu. Takže teď jsme v Bergenu. Centrum je celkem pěkné. Ale jak vidím, nejen Londýn, ale i jiná města mají dopravní problémy. No dobře, tak kolik je hodin? Jsou 4 odpoledne a prvním trajektem jsme vyplouvali v 7:23. To znamená, že jsme 240 kilometrů urazili za nějakých 10 hodin. Pokud dobře počítám, naše průměrná rychlost byla 24 km v hodině. Skvělé. Doufejme, že za to bude Bergen stát. Bergen je druhé největší město Norska. Druhé hned po Oslu a žije v něm přibližně 400 000 lidí. Ale pro nás cestovatele jde jen o staré město. Bergen založil král Olav v roce 1070 a postupně se z něj stal jeden z největších rybářských přístavů v Evropě. Staré město je odrazem dávných časů plných rozkvětu a toto sluncem zalité odpoledne nabízí vyhlídku božské procházky, relaxace a příjemného rozjímání nad dnešní jízdou. V takovém dni, jako je dnes, je Bergen opravdu nádherný a těch 10 hodin jízdy sem za to určitě stojí. Bergen je také na seznamu světového dědictví UNESCO. Ale co dnes na tomto seznamu není? Jediné, co mě tak napadá, je kůlna na mé zahradě. A až pojedete do Bergenu, vyberte si ten správný den, protože tady prší 315 dní v roce. A další ráno se Bergen vrátí do normálu. Dobré ráno z Bergenu. Dnes je zřejmě jeden z 315 deštivých dní v roce. Je zajímavé, jak se z nádherného sluncem zalitého města stane místo, na kterém se turisté krčí pod deštníky, když procházejí kolem ponurých průčelí. Každopádně musíme pokračovat dál. Dnes pojedeme trochu na východ a pokusíme se dojet na místo zvané Balestrand. Dnes pojedu 190 km do idylické vesnice Balestrand, obklopené fjordy, a cestou navštívím místo zvané Voss. Cesta je mokrá, ale díky výhledům a zvláštnímu kouzelnému zakřivení zajímavá. Řekněme si to na rovinu, v Norsku strávíte většinu času v nepromokavém obleku. Dnes je, jak se zdá, typické počasí, převážně slunečné a teplé, ale s trvalou hrozbou silného deště. Jedna drobná hloupá informace v dešti na mostě přes fjord. A to sice, že slovo fjord je jediné norské slovo, které se používá i v angličtině. Vsadím se, že jste to nevěděli. Abych byl upřímný, v posledních 2 dnech mám dost smíšené pocity. Cestou zažijete několik set nezajímavých kilometrů, kdy se ptáte sami sebe, co tady vlastně děláte. Tento pocit jsem měl už od Lisabonu, ale posledních 100 kilometrů do Vossu cítím změnu. Přestože jsem jel v dešti, bylo to docela zajímavé. Nemyslím teď silnici, ale zdejší příroda je úžasná za každého počasí. Proč jsme vlastně ve Vossu? Protože ve Vossu se každý rok pořádá jeden z největších festivalů extrémních sportů na světě. V době festivalového týdne si můžete vybrat z široké škály extrémních sportů, které se tady odehrávají. Od kajaku, skoku s padákem, horských kol,
až po rafty. Ale všechny disciplíny mají jedno zvláštní pravidlo, jak nám vysvětlí organizátorka Sophie. Nepoužíváme motorizované stroje. Ne, proč ne? Jedinou výjimkou jsou letadla, která vynesou k nebi parašutisty. Ale to je vše. Chceme, aby vše bylo přirozené, tak jako naše duše. Což je typicky norské, protože pokud se v této části světa vydáte do vnitrozemí s čímkoliv, co má motor, je to považováno za nešetrné k životnímu prostředí. Každý má své, řekl bych. Ale mně to připadá jako škoda, že nemůžu vystrašit pár jedlíků fazolí největší motokrosovou motorkou, na jakou lze narazit. Zní to neuvěřitelně, ale i tady se setkáte s uměním na dvou kolech. Zvláště na náměstí v centru města, kde svůj neuvěřitelný talent předvádějí jedni z nejlepších jezdců trailbajků na světě. Zábavné je to, že tady předvádějí své skvělé triky jedni z nejlepších jezdců světa, jako Eric, a hned vedle nich to zkouší i někteří mnohem méně zruční. Je skvělé sledovat průřez schopnostmi těch, kteří se ochotně předvedou nadšenému davu. Festival ve Vosu se koná každý rok v červnu. A podle mě stojí za to. Skvěle vyjadřuje, jakou zábavu, strach a svobodu tady můžete zažít, ale pozor, bez motoru. Uháním z Vosu na své 990 KTM a život vypadá veselej. Povzbuzený festivalem si jedu pro vlastní porci extrémního potěšení. Stoupám do kopců a prší, ale výhled je naprosto nepopsatelný. Když vystoupám serpentinami ještě o něco výš, z ničeho nic se kolem mě ze tmy vynoří sníh. Připadá mi, že jsem na jiné planetě. Na planetě, na které je v sedle teplo, ale na pohled je stále v zajetí zimy. Projíždím průsmyk z Vos do Vangsnes, v kterém vládne extrémní počasí. Je sice červenec, ale včera jsme projížděli sněhem, dnes nám prší, ale já mám pocit, že jsme o dost výš. Ale je skvělé být tady a vidět to na vlastní oči. Něco takového moc často v životě nepodniknete, že? Jízda po sněhem pokrytých vrcholcích. Neuvěřitelné. A jakmile vyjedu z tunelu, krajina se opět změní. Déšť utichne, vrátí se příjemné slunce a já zažívám jednu z nejúžasnějších projížděk v Norsku po prvotřídní silnici. Jen stěží dodržuji rychlostní limit a vychutnávám si každý báječný kilometr. Cesta dolů byla naprosto úžasná. Tento trajekt znamená poslední kus dnešní cesty do Balestrandu. Z Vagnes do Balestrandu je to jen 30 minut plavby a já mám čas kochat se výhledem a přemýšlet o dnešní směsi emocí. Z trajektu do hotelu je to jen kousek, obloha se opět začíná kabonit, tak myslím, že to pro dnešek stačí. Následující ráno je klidné. Toto je Sognefjord, který má na délku 204 kilometrů a je tedy nejdelším fjordem Norska. Také je 1300 metrů hluboký. Ale nejde jen o jeho rozměry, je prostě úchvatný. Když se probudíte na takovém místě, musíte si ten pohled vychutnat. Naprostá nádhera. Řeknu vám, co se mi na horském terénu líbí nejvíc. Ty mraky pod horami nad jezerem nebo fjordem, chcete-li.
Ani hotel není špatný. Podívejte se na něj. Naprosto dokonalý, až na to, že za ním z komerčních důvodů přistavěli betonový blok, aby se sem vešlo víc hostů. Škoda, že to pořádně nepromysleli, než se do toho pustili, ale taková je cena zisku. A teď, pokud si chcete fjord užít v trochu větší rychlosti, než jakou pluje trajekt, máte možnost. A to díky průvodci Karlovi a jeho úžasnému motorovému člunu. Karle, ten člun vypadá, že je dost rychlý. Ano, má 2 šestiválcové motory s výkonem 300 koní. Vážně? 2 šestiválcové motory s výkonem 300 koní? Ano. To bude stačit. Tento člun je opravdu třída. Překoná rychlost 110 km v hodině. A co je ještě lepší, že mě Karl ochotně nechá řídit. Jedeme rychlostí 75 km v hodině. Můžu ještě o něco přidat? Lodě moc nemusím, ale když máte k dispozici takový výkon, je to úžasná zábava. Ještě bych trochu přidal, Karle. Do toho! Ano. Člověče, to je paráda. Teď máte rychlost 98 km v hodině. 98 km. Standardní trajekty plují okolo 20 km v hodině. 20 km. Takže plujeme 5krát rychleji. A moc se nám to líbí. Jak lépe začít den a připravit se na další výzvu? Hotel Quickness je dobově zařízený, dýchá starověkou atmosférou a pyšní se svou tradiční kuchyní. V hotelu se mě ptali, jestli mi můžou nabídnout tradiční jídlo, takže mi šéfkuchař Alfred připravuje něco, co by mělo být naprosto vynikající. Nějaký kulinářský zážitek. Co to bude? Možná nějaký steak nebo něco takového. Ale možná to bude kuře. Malé poulet avec jambon et aussi pomme de terre. Výtečné. Jsem si jistý, že mě Alfred překvapí. Dobrý den. Dobrý den. Tak co pak to je? Váš oběd. Aha, a co je to? To je typický pokrm ze západu Norska, smažená ovčí hlava. A nejlepší je na něm oční bulva. Určitě stojí za to ji ochutnat. To mi věřte. Oční bulva. No dobře. Musím přiznat, že je to dost nepříjemné překvapení. Musím přijít na to, jak se z toho vykroutit. Ochutnám brambory, Alfrede. Jsou výborné. Po krátkých vytáčkách jsem dostal nápad. Hej, myši! Hej, myš miluje oční bulvy. Pojď sem. No pojď. Leze ven. Tady je. Ano. Páni, to je ono? Ano, to je ono. To je oční bulva. Tak pojď. Říkal, že si ji dá. Je to norská tradice. Nikdy nezapomenu ten pohled, jak v ústech přežvikuje oční bulvu. Popiš to, řekni něco. Chutná to dobře. Vážně? Ano, takové přirozené. Vrať mi tu vidličku. Myslím, že bys měl zkusit jazyk. Nic zkoušet nebudu. Myslím si, že je dobré experimentovat a zkoušet nové věci. Ale já nic takového dělat nebudu. Ale Hamish si zaslouží pochvalu za to, že to oko snědl. Odjíždím z Balestrandu a čeká mě cesta 320 km na sever dalšími údajně nádhernými fjordy k mému noclehu v noblesním hotelu poblíž města Valldal. A hned od začátku jsou to opět další úžasné výhledy, vytrvalý déšť, nebojácné ovce a početné serpentiny,
které mi ulehčí výjezd nahoru do hor. Na vrcholu mě čekají další zasněžené výhledy, ale když se cesta začne vysušovat, přichází čas na tankování. Trochu mě bolí zadek. V tom je trochu potíž KTMka, po dlouhých přejezdech vás z něj bolí zadek. Ani nevím, kde přesně jsme. Z celkových 320 kilometrů jsme ujeli zhruba 110. Ty stále mokré horské silnice jsou přece jen trochu únavné. Tamhle mám kolegy. Protože se musíte stále soustředit. Nevíte, jak se chová za deště povrch silnice, ale jinak je to zábava. Jen si musíte uvědomit, že nemůžete jet tak rychle, jak byste chtěli. Nicméně natankujeme a pojedeme dál. Jedna malá neužitečná informace. Důvod, proč je tady v Norsku takové množství dřevěných staveb natřených červenou barvou, je ten, že červená byla ze všech barev nejlevnější. Proto si farmáři natřeli své domy bílou a hospodářská stavení červenou. Silnice vysychá a hned se jede veselej. Parádní zatáčky a správně další výhledy na fjordy a tomu všemu vévodí můj úsměv. Ale jako vždy nic netrvá věčně. Pár oprav na silnici, doprava začíná houstnout a já se další 2 hodiny kotrcám s filmařským vozem rychlostí 70 km v hodině. Připouštím, že být tady sám, tak kolem aut jen prosvištím, ale ani tak by tato jízda za moc nestála. Nádhera, že? Řeknu vám, dnes jsem viděl víc fjordů než kdejaký viking. Mám radost, že jsem tady. Mám radost z této jízdy? Moc ne. Je polovina července a my jsme ujeli asi 270 km v koloně aut. Jen se podívejte. Podívejte se na to. Všechna ta auta s malými karavany, cestovní dodávky a Volva s rakvemi na střeše. Nechte pro změnu chvíli vládnout silnicím nás motorkáře. No dobrá, zbývá asi 20 kilometrů k trajektu a poté nějakých 35 kilometrů k oáze, kterou by měl představovat hotel Landscape, pravděpodobně s vyhlídkou na další fjord. A opravdu za 15 minut jsem na trajektu a pak už jen potkám pár Volv a jsem u hotelu Landscape. Ale stále jsem velmi zklamaný. A tak bude nejlepší nabrat trochu sil a začít ráno svěží. Kvalitní spánek znamená velkou změnu a já se probouzím do tiché a nádherné přírody. Hotel Juvet Landscape se řadí mezi nejúžasnější norské butikové hotely. Náročného cestovatele dokonale uspokojí svou nabídkou 7 individuálně stylizovaných pokojů nebo chatek navržených tak, abyste byli co nejblíže přírodě, zatímco si vychutnáváte šálek kapučína. Zdejší noc mě dokonale osvěžila. Už jsem to potřeboval, protože včerejší den byl opravdu náročný. Podívejte se na ten výhled. Myslím si, že hezčí pohled do hor si nemůžete přát. Tento pokoj je třešničkou na dortu tohoto hotelu. Nejenže máte nádhernou ložnici s úchvatným výhledem na řeku, ale také máte vlastní obývací prostor pro pobavení s přáteli, parní místnost a saunu. Takže tady se vám dostane veškerého horského příslušenství, po kterém jen toužíte.
Dnes je sice pondělí a začátek pracovního týdne, ale toto přece není práce. Dnes jedu zhruba 320 km na sever do města Trondheim, ale nejdříve si vychutnám tuto báječnou jízdu. Ještě báječnější je svítící slunce a modrá obloha, která dodává silnici mezi zasněženými horami zcela jiný nádech. Projížďka je dokonalá a vše ještě umocňuje zcela nový povrch silnice. Na pondělí to není špatný začátek. A tady máme další úžasný pohled na zasněžené hory. Ale nejsme tady jen kvůli výhledu. O kus dál cestou dolů z těchto hor je úsek zvaný Trollstigen. Je to nejznámější kus silnice v Norsku. Proč? Protože silnice se cestou dolů 11krát prudce zatáčí. Skvělá silnice pro tuto motorku. Tak pojď, Trollstigene. Podmínky jsou ideální a já se těším na pořádné serpentiny. Ale jak se blížím ke sjezdu dolů, objevují se karavany, autobusy a hromady turistů, které brzdí a omezují můj pohyb. A z toho, co mohlo být nejlepší jízdou mého života, se stane nejsmutnějších 10 minut, jaké jsem na motorce zažil. Je to naprostá katastrofa. To mě opravdu vytočilo. Ale je to jako se vším. Jsou tady davy turistů, plné autobusy a auta a samozřejmě mají na tuto silnici stejné právo jako já. Ale z pohledu motorkáře to pro mě byla naprostá ztráta času. Takže se budu muset spokojit s tímto pohledem. Myslím, že jediná možnost, jak si tento slavný úsek opravdu vychutnat, je přijet sem za soumraku, když tady nikdo nebude. Teď je to katastrofa. Ale není všechno ztracené. Právě jedu po silnici E136. Jejíž číslo stojí za to si zapamatovat. Turisté jsou pryč a silnice mě vede dál. A každým svým kilometrem mě zcela fascinuje. Krajina je tady více otevřená, takže i silnice je širší a vy tak můžete mnohem rychleji projíždět zatáčky. Pokud to bude pokračovat v tomto duchu, budu spokojený. Jsem zase ve své kůži. Počasí je báječné. Tato silnice E136 do Trondheimu je opravdu úžasná. Je to velmi rychlá silnice a dá se to na ní pořádně rozjet. Krajina začíná být prostší a silnice vám umožňuje vybrat si nejrychlejší cestu místním terénem a rychle se tímto téměř plochým okolím prohnat. Ať už tudy pojedete na Harley, na supermotu nebo na skútru, užijete si to. Musel jsem zastavit, abych se trochu ohřál. Je půlka července a slunce svítí, ale jak jedeme dál na sever, začíná být chladněji. To je ta špatná zpráva a ta dobrá je, že se změnila krajina. Fjordy jsou pryč, hory tady jsou stále a stále je na nich sníh, ale kolem je spousta volného prostoru a možnost uhánět kupředu. A také pomalu mizí provoz na silnici. Na to čekám už od Osla. Zatím mi toto skandinávské dobrodružství ukázalo skutečný význam principu radosti a utrpení. Zažívám stavy nesmírného potěšení, opepřené okamžiky zoufalství. Ale cestou do Trondheimu a dále do Švédska a Finska mé nadšení vzrůstá a já si s nadějí vychutnávám báječnou jízdu. Příště bude moje utrpení pokračovat. Nechte si své Finsko, já už toho mám dost.
ale bude i dost potěšení. Pokud je tohle nebe, mám ho celou zásobu. Stane se tato téměř 4000 kilometrů dlouhá jízda tou nejlepší motocyklovou výšťkou na světě? Přidejte se ke mně příště a uvidíte. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2012.